klidu si tam sedíme a kecáme. A on se choval jak šílenec, se na mě podívejte. Ale jestli ten člověk v minulosti vyřešil nějaký případy, to mě vůbec nezajímá. Tyhle ty lidi prostě nebudou dělat u policie, rozumíte? To se já postarám. No, co jsme si říkali? Říkali jsme si, že budeme hodní kci. Kci. Že budeme hodní kci. Kci. No k cizincům, že? Ano, výsosti. A zvlášť k po. Po. Ty nedělej, že si to nepamatuješ. Zvlášť k pocestným. Jistě, výsosti. No. Au! Co pak, výsosti? Je mě nějak špatně píchlo v kotníku. Kotníček, no to je smůla. Já už se nemohu dočkat dvora. Víte to vybrané krmě a pořádného lože. Teď ale tady mám scénář jiný. Vám přímo na tělo. Slepice a kostelník. Aha. Napsali jsme to s dělníky. Teď je totiž požadavek na vesnické téma. Kolektivizace. A co bych to měl hrát? No toho kostelníka. Jmenuje se Kodítek. Je to takový vykuk a zpátečník. Dokážu mluvit, i když se zlobím. A co tě tak dneska ráno rozlobilo? Miloval jsem ho. Já vím a chtěl si mu to říct, než odejdeš. Simone, všechno se dá vyřešit, věř mi to. Políbil jsem ho. Vysmál se mi. O to vůbec nejde, já se prostě jenom nechci před svýma známýma prezentovat jako nějaký úchylný milovník dřeva, ty vole. Pane bože, dřevorubec. Ano, podívej se na to, je to kýč jak bič. Ty seš sobec. Jsem si myslela, že si beru někoho jinýho. Tak hele, sama dobře víš, že jsme to nemuseli tak uspěchat. To si děláš srandu.